Ale už to zase. Už to krade žíce, dívejte se, jak krade žíce. Ježičku odnese. No a koukně se na něj. Teď to chce někam schovat. A už to ponese tam dozadu, jak bydlí. Koukněte, to je pro něj taky zábava. To mu sluší, co? Teď neví, kam s tím, no. A už to nese pryč. A už to nese pryč. A už je pryč. Už to odnes na místo. No. Už to odnes a bude s tím hrát. A už to tam rachotí. Takhle krade všechno. No, naše straka. Margita Stelíková. Naschledanou.